Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál. Dopady horka a sucha na brněnskou zeleň, to je dnešní téma brněnského Echa Speciál. Josef Kasala, ředitel veřejné zeleně města Brna, je mým hostem. Dobrý den. Dobrý den. Začneme opět anketou. Ptali jsme se lidí, zda ví, že v ulicích Brna jsou k dispozici pítka s pitnou vodou a zda je využívají nebo by je využili. Nevím o tom a tím pádem ani nevyužívám. Nevyužívám. Vím o tom, ale nevyužívám. Tak vím, ale nevyužívám. O pítkách vím, ale nevyužívám je, protože si vodu vždycky nosím sebou. Já jsem vůči těmhle věcem imunním a moc si nevšímám okolí, takže bohužel. No, o pítkách vím. Vím, že nějaké v Lužánkách, potom nevím, na mobil nějakou nebo někde tak. A občas se využívám, teď je to dobré v tomhle počasí. No, vím o jednom pítku, ale byla bych ráda, kdyby jich bylo ve městě víc. Že jsou ve městě pítka, to vím. Ale jak jsou teďka ty obrovský vedra, tak se snažím do těch ulic ani moc nechodit, takže jediný pítko, který jsem v poslední době využil, je to na obilném trhu. Tak pane řediteli, kolik pítek a kde tedy veřejná zeleň města Brna provozuje? Co se týče pítek, tak v naší správě je 10 pítek momentálně. Náměstí Svobody, Denisovy sady, Malinovského náměstí a potom v parcích Tyršův sad, Lužánky. No a plánujete rozšiřování? My neplánujeme, protože co se týče mimo našich parků, my nemáme na to kompetence něco rozšiřovat. Ale pítka jako takové využívají podle naší zkušenosti zejména turisti. Takže na takových těch turisticky navštěvovaných místech pítka jsou. Pokud fungují, musím říct, že pan Vandal nám dává hodně zabrat. O řadu dalších pítek pečují i městské části, takže Brňané mají dostatek možností se v těchto parních dnech občerstvit. Kromě pítek se ale osvěžují i ve fontánách nebo kašnách, tak jak se na to jako provozovatel díváte? Třeba škodí to fontáně přímo u Janáčkova divadla? Je to zátěž pro technologii jednoznačná, je to zátěž psychologická, poněvadž ne každému to vyhovuje, ale vydržme, ono se to prostředí taky nějak zažívá, zžívá, kultivuje. Za mě chce to vydržet. No a jak ta vedra a sucha zvládá brněnská zeleň? Brněnská zeleň, myslíte naše společnost nebo vegetace? Myslím konkrétně třeba stromy, keře a květiny. Co je nejvíce třeba ohroženo v těchto vedrech? Stromy líp než já, ale všeobecně vždycky nejvíc jsou ohroženy stromy. Protože jestliže vám uschne strom, tak už se nespraví. Jestliže letnička, no tak se příští rok vyseje, vysemení, keře mají taky mnohem větší omlazovací schopnost a hlavně strom, který z části proschne, se stává nebezpečným, ten keř ne. Jenom aby posluchači měli přehled, tak můžeme trošku v číslech říci, o kolik zeleně se vůbec staráte? No a co se týče parkových ploch, tak je to zaokrouhleně 90 hektarů. A co se týče stromů potom mimo parky, je to zase zaokrouhleně 17 tisíc. A jak často nyní musíte zalévat, abyste předešli úhynu? No, to není dobrá otázka. Tím, že je vlastně už pětiletý deficit, tak vody není nikdy dost, takže by se mohli zalévat pořád a i tak by to nestačilo zřejmě. Jedná se o to udržet při životě a hlavně v nějaké smyslu dobré kondici stromy vysázené, no a vybrané zrostlé stromy. Každopádně jsme zhruba o 30% proti loňsku zvýšili četnost zálivek. A když už tedy zaléváte, tak je to pitnou vodou nebo máte nějaké jiné zdroje? My momentálně využíváme hydranty brněnské společnosti vodovody a kanalizace. Co se týče záložních zdrojů, tak právě se pracuje na vybudování vrtu v Lužánkách. Je to vrt hloubkový, cca do 100 metrů, který bude sloužit pro potřeby jak parku Lužánky, tak zálivce Stromořadí, ale hlavně jako záloha, protože momentálně, když bereme vodu z hydrantů, my se zajistě platíme pouze vodné, stočné se nás netýká, ale může přijít doba, kdy přijde pokyn, že se zalívat nesmí z tohoto řádu. Takže z tohoto důvodu budujeme hloubkový vrt, který bude od příštího roku v provozu. Josef Kasala, ředitel veřejné zeleně města Brna, zůstává ve studiu a brněnské Echo Speciál za malou chvíli pokračuje. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál.
S ředitelem městské společnosti Veřejná zeleň města Brna si povídáme o dopadech horka a sucha. Kromě flóry zahrnuje vaše práce i péči o faunu, zvířata, tak jaké všechny druhy zvířat chováte? No, tak chováme, máme na stavu veverky, muchy, komáry, ale mimo jiné máme holandské zakrslé kozy a dva poníky a několik psů. A konkrétně třeba kozy a poníci, tak jak zvládají právě teď ty dlouhotrvající vysoké teploty? No tak zvířata potřebují hodně pít a mít prostor, mít možnost se schovat. A museli jste pro ně něco upravovat? Ne. Tak oni také snižují svou aktivitu, tak se dobře nají, nebo tak přes den. To ono to zkazuje pro lidi. Přes den hodně pít. Vodu, podvečer se příjemně dobře najíst a spát. A ono to dělají ty zvířata. Oni se napijou, pospijou, pak pojijou, jak se říká na Moravě, no a večer řádí. No a když si třeba vezmeme ptáčky nebo ješky, tak máte i pro ně například nějaké pítka? Ono je to, teď je doba, je teda velké vedro, tak co ze zvířaty, jak jim pomoct? Ono jim je potřeba pomáhat tak nějak dlouhodobě. To znamená, my se snažíme, zcela zjevně je to vidět v parku Lužánky, zachovávat pařezy, vyšší pařezy, aby tam byly dutiny, zachovávat torza stromů, pokud možno bezpečné, zase musí být určitý ohled na občany. Taky ponecháváme, kde to jde, suché pahyly na stromech, aby zvířata nemusíme jmenovat, aby měli co jíst, aby se měli kde schovat, aby měli co pít, o to se staráme. Buď je to teda potok v parku Lužánky, pítka v ostatních parcích, které se pravidelně dolívají, a tady musím říct, že pravidelně dolívají občani. Ono už se vznikla jakási struktura lidí, s kterýma se známe, oni nás zdraví a prostě jdou si nalít vodu. No a přináší vůbec toto horké počasí při péči o zeleň alespoň i nějaká pozitiva? No, vyzrávají hrozny, broskve. A má to třeba vliv na škůdce? No má, oni se dobře množí. Škůdci se množí, to pro ně, to je jak které a tak, ale takový teď populární škůdce bohužel je zavíječ krušpánový a tomu to sedí. Veřejná zeleň města Brna už několik let nepoužívá herbicidy. Čím jste je nahradili? No, tak jak se říká, motikou a sekačkou. Takže používáme horkou páru a takový největší pomocník proti plevelu je mechanický pomocník na zpevněných plochách, kde to jde, tak vyžínáním, případně ocelové kartáče, které se chystáme zakoupit. Technologii horkého vzduchu zatím nepoužíváme, protože médium je plyn. Sice ten horký vzduch už nehoří, ale v tomto počasí je každá jiskra podle mě problém. Ale tam, kde je potřeba citlivý přístup nebo pečlivé vyčištění od plevele, od různých nánosů, třeba žvíkaček, tak používáme horkou páru. Občas se vracíte i k metodám, které byly typické, hlavně v dřívějších dobách. A pokud to stále platí, tak při prořezávání trávníku používáte brány, tažené koňmi, je to tak? To je pravda, protože máme koně k dispozici na určitou dobu. Co se týče ekonomiky, udělají to rychleji, moc nám to neudupou, sem tam něco přihnojí a lidem se to líbí. Děkuji za vaše odpovědi a rozhodně si vás ve studiu ještě necháme, protože brněnské Echo speciál bude pokračovat za pár minut. Radio Kiss. Brněnské Echo speciál. Radio Kiss. Brněnské Echo speciál. Naším hostem je dnes Josef Kasala, ředitel městské společnosti Veřejná zeleň města Brna. Pane řediteli, brněnské parky představují jedno z útočišť, kam se dnes lidé ve velkém přicházejí schladit. Tak co všechno se tu dá, kromě odpočinku na lavičce, dělat? No to nebudu jmenovat, co všechno se dá dělat, ale každopádně ve dvou parcích se dá omlžit. To znamená osvěžit se mhou, což je Tyršův sad a Lužánky. To si myslím, že v tomto počasí je super. A jinak s ohledem na ostatní, každý si může užít svého stínu, pokud ho najde. To jo, ale možná bychom měli zmínit, že se tam dá i sportovat, třeba skateparky. Ono je to takto. Jsou sportoviště jako taková vybudovaná, hřiště jako taková vybudovaná.
a je prostor, který je veřejný a který je přístupný všem. A tak, jak je to vidět v parku Lužánky, kde si lidi sami přináší různé nářadí, různé lana nebo různě cvičí od balónu po tajči. Připravujeme inlineové hřiště v parku Lužánky i workoutové hřiště, které bude splňovat požadavky tak, aby na nich mohli cvičit paraplegici. Ale já stejně bych tak nějak propagoval každý podle svého. Nemusí každý sportovat nebo se pohybovat vyloženě na vybudovaném hřišti. A ty novinky v Lužánkách mě zaujaly, kdy se jich zhruba dočkáme? No, nejmenoval jsem vodní hřiště pro děti, které bude do konce roku letošního. A na předchozí dvě věci se chystáme od příštího roku, to znamená 19-20. Výborně. No, netradičním zážitkem je ale už určitě teď i návštěva stromostanu. Tak přiblížíte posluchačům, o co jde a kde ho najdou? No, návštěva stromostanu je hodně netradiční zážitek, letos zejména proto, že stromostan nevisí. Aha. Nevisí z naprosto jednoduchého důvodu. Je obrovský vedro, no. Sucho zvyšuje lámavost materiálu, dřeva, mm-hmm. a je to obrovská zátěž pro strom. Tak jsme se s kolegy rozhodli, vzhledem tomu, že od dubna je léto, no. že prozatím stan nepověsíme, bude v Lužánkách, měli jsme ho i v jiných parcích, ale v Lužánkách je nejvíc na očích a nejvíc pro lidi, ale musí se změnit počasí, protože v tomto počasí je to riziko, pro stromy ničitel a pro návštěvníky peklo. Co se týče naší cílové skupiny, tak nechci se nikoho dotknout, ale my se zaměřujeme na děti, protože je to baví. Oni, když se dostanou nějak do toho stanu, tak je to určitý adrenalin, tak jsou tak dobře naladění a můžeme je potom informovat i o věcech kolem přírody, kolem životního prostředí a je obrovská výhoda, oni z toho stanu neutečou. Takže je tu naděje, že by ještě letos stromostan mohl být? Samozřejmě, jestliže se během 14 dnů počasí otočí, tak ho pověsíme, stromy vytipované máme, parku Lužánky a v září můžeme rozjít. Tak to rádi slyšíme. Nicméně v Lužánkách zůstaneme, protože v plném proudu je tam akce Léto v Lužánkách, která začala koncem května a potrvá až do konce září. Tak mohl byste přiblížit, co návštěvníky ještě čeká? Na našich stránkách je program, takže clown, malování, koncerty, zejména je tam to mlhoviště, písek a houpačky. 9. září budou stromolezecké závody, nazvané Rychlé zvonění, taková hezká, zajímavá show, takže to si myslím, že asi tak zhrnu to všechno. Kdo bude chtít, podívá se určitě na vaše webové stránky. Já vám moc děkuji za vaši návštěvu a přeji trochu deště. Děkuji, já vám děkuji taky za přijetí a hlavně za vodu. Mějte se hezky, nashledanou. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál.